Ahoj, zdravím vás z K2 Moto. Dneska bychom vám rádi představili jeden z našich nejprodávanějších modelů na Kawasaki a je to model Kawasaki Z900. Tak pojďme na to. Tak první, co si ukážeme, je displej. Kawasaki Z900 už má TFP barevný displej, kompatibilní s telefonem. Co se týká hlavního displeje, v levém rohu máme vlastně ukazatel zařazené rychlosti, vedle toho se nám ukazují jízdní režimy. Když si jízdní režimy chceme vlastně měnit, přejdeme na levou stranu řídítek, kde máme vlastně šipky nahoru dolů. Zmáčknutím, podržením šipky na 3 sekundy nahoru měníme jízdní režim. Tak, jsou tam vlastně 4 jízdní režimy. Máme tam sportovní jízdní režim, ve kterém je nastavená kontrola trakce na jedničku a palivové mapy na plný výkon. Když zmáčkneme šipku na 3 sekundy dolů, přepneme na cestovní jízdní režim Road, ve kterém vlastně kontrola trakce je nastavená na 2 a palivové mapy také na plný výkon. Zmáčknutím šipky znovu na 3 sekundy dolů dostáváme se na jízdní režim do deště, Rain, ve kterém je kontrola trakce nastavena na nejvyšší 3. stupeň a palivové mapy jsou nastaveny na low, což znamená na spotřebu, aby byl ten výkon co nejmenší. Tak, potom je tam 4. jízdní režim, který se nazývá Rider. Je to vlastně volitelný jízdní režim, kde si můžete sami zvolit, jaké si nastavíte palivové mapy a kontrolu trakce. Nastavuje se to zmáčknutím tlačítka Select, krátce zmáčknete, rozblikají se vám palivové mapy, zmáčknete šipku dolů nebo nahoru. Jsou tam 2 možnosti. Buď máte L, které můžete potvrdit jako low, což je jízda na spotřebu, kde chcete jezdit vlastně na menší palivový výkon, nebo F jako full, což je na plný palivový výkon. Jakmile si potvrdíte palivové mapy stisknutím tlačítka Select, přehodí vás to vlastně na nastavení kontrole trakce, kde nastavujete taky šipkama nahoru dolů. Buď si dáte na off, kde kontrolu trakce úplně vypnete, což znamená, že vám jakkoliv nezasahuje do vaší jízdy, nebo jsou tam vlastně 3 stupně kontroly trakce. 3 je ten nejvyšší stupeň, což znamená, že vám to hlídá nejvíc to protáčení toho kola. Je to ideální opravdu do deště, kaluží a podobně. 2 je střední, 1 doporučuji nechávat si ideálně pořád, aby to hlídalo to protáčení toho kola. Selectem zase potvrdíme a máme nastaveno. To jsou vlastně ty volitelné režimy v Rideru. Pokud si chceme vlastně projet nastavení na spodním displeji, přejedeme na jízdní režim, například Rain. Potom vlastně zde tlačítky nebo šipkami nahoru dolů si přepínáme vrchní a spodní lištu. Takže levým tlačítkem si přepínám vlastně vrchní lištu, kde se nám ukazuje ODO, což je kompletní nájezd vlastně motocyklu. Potom tam máme vlastně trip A, trip B, což jsou výlety. Můžeme si vlastně nasčítávat jednu cestu někam, druhou cestu zpět. Když chceme promazat, zmáčkneme na 3 sekundy tlačítko, tím vynulujeme. Stejně tak i u tripu B. Tak, potom vlastně spodní lišta přepínáme pravým tlačítkem nebo spodní lištou, to, co nám bude příjemnější. Ve spodní liště se nám vlastně ukazuje, jakmile máme nastartováno, dotankováno, ukazuje se nám range, což je dojezd, ukazuje to, kolik nám zbývá kilometrů dojezdu, ukazuje se průměrná rychlost, průměrný čas strávený na motocyklu, stav baterie, dobytí, potom vlastně se nám ukazuje při jízdě spotřeba a průměrná spotřeba. Všechno kromě stavu baterie se dá vynulovat. Zase, jakmile zmáčkneme pravé tlačítko na 3 sekundy, vynulujeme. Tak, pokud chceme změnit světelnost displeje, ta se mění při nastavení baterie na spodní liště, kdy zmáčkneme taky pravé tlačítko na 3 sekundy a v tu chvíli se nám mění světelnost displeje z tmavé na světlou nebo obráceně. Jinak klasicky vpravo hodiny, nalevo stav paliva. Zde máme vlastně otáčkoměr, kde se nám ukazuje, kolik zrovna vlastně se točí, do kolika otáček točíme motorku a rychlost. Před nastartováním vždy svítí vlastně kontrolka motoru, ABS, neutrál a olej. Teď si ukážeme, jak se vlastně jde do hlavního menu. Do hlavního menu se dostáváme oběma tlačítkama naráz na 3 sekundy.
kde se potom pohybujeme vždycky vlastně levým tlačítkem nahoru dolů v nastavení Vehicle Settings, kde se dostáváme potom dovnitř vlastně pravým tlačítkem, se dostáváme na nastavení otáček, je to hlavně převážně kvůli zajíždění motocyklu. Zase levým tlačítkem se posouváme nahoru dolů, Shift Lamp On znamená, že je nastavené upozorňování na otáčky. Pokud si vypneme, motorka nás jakkoliv neupozorňuje. Jakmile máme na On, můžeme si zvolit, při jakých otáčkách chceme, aby nás motorka upozornila, že už točíme víc, než bychom měli. Jak říkám, je to především kvůli zajíždění motocyklu. Takže můžeme si sami zvolit, kolik chceme, aby nás motorka upozorňovala, a jakmile budeme točit víc, tak na nás bude problikávat. Tak, pak je tady imobilizér lamp, což znamená, že je tam vlastně nastavené zase červené tlačítko, které nás problikává a upozorňuje na to, že máme v motorce nastavený imobilizér, který vlastně upozorňuje na to, že lze motorku použít pouze s jedním klíčkem, že se nám do ní nedostane nikdo jiný. Pokud by to zase někoho například obtěžovalo, překlikneme, nastavíme off a už nás to nebude nějak upozorňovat. Tak, o krok zpátky se vždycky v displeji vracíme pravým tlačítkem na 3 sekundy. Tak, jedeme dál. Tady máme displej, zase pravým tlačítkem potvrdíme a tady levým tlačítkem si nastavujeme pouze jas displeje, takže buď nižší, vyšší, tak jak nám to vyhovuje. Pravým tlačítkem potvrdíme. Co se týká displeje a jeho světelnosti, displej se ještě sám nastavuje podle momentální světelnosti, buď se vám zesvětluje nebo stmavuje podle toho, kde zrovna jste. Tak, další tady máme datum a čas. Velmi jednoduché. Ve formátu si vybíráme, jaký chceme formát datumu a roku. Potom vlastně si můžeme přenastavit datum, taky velmi intuitivní. Levým tlačítkem vždycky jenom přepínáme vlastně datum, které zrovna je, pokud se nám přenastaví. Potvrdíme si pravým tlačítkem. Potvrdíme měsíc, rok a je to potvrzené. Tak, vybíráme si formát, 12hodinový nebo 24hodinový. Všechno vlastně nahoru dolů jdeme levým tlačítkem, pravým potvrzujeme. Opět hodiny, velmi intuitivní. Levým předsvakáme hodiny, přepneme se na minuty, předsvakáme, potvrdíme. Tak, to je vše v hodinách a datumu. Pravým tlačítkem zase přejedeme zpět a dostáváme se do hlavního menu. Dále máme servis. V servisu vy nic neděláte, nicméně my vždycky, jakmile dojedete na servis, přes diagnostiku vám nastavujeme, aby vás motorka upozornila, jakmile nastane servis následující. Což znamená, že vy nebudete vůbec používat, nicméně jakmile se objeví interval, rozsvítí se vám klíček a vy víte, že vás čeká následující roční servis nebo po 12 000 kilometrech a dalších, které budete mít nastavené po diagnostice. Bluetooth. Jakmile si chcete propojit telefon s motocyklem, je potřeba aktivovat Bluetooth na motocyklu, stejně tak ve vašem telefonu. Zde vám potom vyskočí vlastně, zde a na vašem telefonu vlastně párovací kód, který do toho telefonu zadáte a spáruje se vám tak telefon s motocyklem. Je potřeba stáhnout si aplikaci Ride Kawasaki, do které je potřeba se připojit a tu motorku si propojit. Jakmile budete mít aktivované Bluetooth na telefonu s motocyklem, na displeji se vám vlastně bude ukazovat, když vám bude někdo volat nebo psát. Bude se vám ukazovat pouze telefonek nebo obálka, abyste věděli, že vás někdo kontaktuje, plus v aplikaci potom vidíte, jaké máte nastavené jízdní režimy a podobně, plus si můžete zapnout vlastně trasování výletu. Tak, pokud nepoužíváte, ideálně doporučuji mít Bluetooth vypnuté kvůli šetření baterii. Tak, posledním krokem v nastavení máme units. Do toho, když se proklikneme, zde si vlastně nastavujeme jednotky, což znamená, že ve speed, v rychlosti si vybereme mph nebo kilometry za hodinu. Pak si vlastně vybíráme, jestli chceme spotřebu vidět v kilometrech za litry nebo litr na kilometry. Tak, pravým tlačítkem vždycky potvrdíme a pak si vybíráme akorát teplotu. Takže zase to, kdo co chce mít, pravým vždycky potvrdíme a to je kompletně vše. Pravým tlačítkem se zase vracíme a to je vše ohledně hlavního menu, ze kterého zpět se dostáváme opět podržením obou dvou tlačítek na 3 sekundy. Co se týká dalšího ovládání motocyklu, to je velmi jednoduché. Na pravé straně máme klasický starter, zde chcípák. Pokud chceme motorku chcípnout na kratší chvilku, stačí vlastně přemáčknout nahoru a potom jenom vrátit do klasické polohy, aby jsme mohli znovu nastartovat.
Tak, na levé straně u řídítek máme vlastně za prvé, jsou zde nastavitelné páčky, páčku je vždycky potřeba dát si dopředu, nastavit si podle sebe. 1 je nejdál vlastně od rukou, 5 vlastně nejblíž, takže podle sebe si nastavíme páčky. Klasické blinkry fungující doleva, doprava, zamáčknutím se vypínají, klakson a posuvné výstražné světla. Co se týká světel, ty se rozsvící automaticky po nastartování, případně pokud potřebujeme dálková světla, tak pouze přenastavíme zde. Zrcátka klasicky nastavující v kloubu, podle toho, jak potřebujeme. Do nádrže lezeme klasicky klíčkem, otevřeme, natankujeme, potom stačí pouze jakkoliv zamáčknout, zamyká se automaticky, hotovo. Tak, pod sedlo, na levé straně máme zámeček, otočíme klíčkem, sedlo nadzvedneme, vytáhneme dopředu a máme přístup pod zadní sedlo, případně pokud potřebujeme k baterce, odblokujeme, vytáhneme nahoru a už jsme u baterie a pojistek. Velmi jednoduché. Doufám, že se vám naše video líbilo a že pro vás bylo alespoň trošku informativní. Pokud budete cokoliv potřebovat ještě doplnit, neváhejte se na mne nebo na kohokoliv z naší prodejny a firmy Car Viem o to obrátit. Mějte se moc fajn.